jdeme na to. Tak jo. Hip-hop. Myslíš si o sobě, že jsi nějaká hustá? Máš sobě něco, co všechny k tobě láká? Asi ještě nevíš, že jsi nějaká kurva. Jo. Asi ještě neznáš nejdůležitější věc v životě. Mimo věci, jako kdyby byly vedle tebe, hehe. Víš co? Na tohle se vyseru a sestru sebou beru. Nevnímáš tu tváří tvář a ani neznáš KSH. To si kurva myslíš, že jsi nějaká pěkná? Nejseš jenom Postaná babína. Zakrýváš svoji tvář a ani kvalitní make-up neznáš. To ty pořád říkáš. Proč mi tohle děláš? Jsi ženská a máš to hodně dneska. A co to tvoje deska z teska je hezká a leská. A já jsem moc hezká. Holka víš, že nic nespravíš tím, že budeš hezký. To bude v budoucnu tvý skurvený dětství, který víš, že není dobrý. Respekt pro lidi, kteří věděli, že nebudou muset Barbinám kupovat podprdy na těch silikonové kozy. Ale budou někam kalit, na hiphopu se stavit a jointa obalit. A zkusit Barbiny skalit a hlavy jim odpalit. Ale ladies. Ladies?